Ahoj, Ano. Jsi připravená na dovolenou? Hi, Anna. Are you ready for your vacation? Skoro. Ještě se musím zbalit. Almost. I still need to pack. Odjíždíš už zítra, že? You're leaving tomorrow, right? Jo, let mám brzy ráno. Yeah, my flight is early in the morning. V kolik musíš být na letišti? What time do you have to be at the airport? Asi ve 4 ráno. Around 4 in the morning. To je hrozně brzy. That's really early. Já vím. Asi vůbec nepůjdu spát. I know. I probably won't sleep at all. Už máš zbalení kufru? Have you packed your suitcase yet? Zatím jen napůl. Only halfway. Co si bereš sebou? What are you taking with you? Oblečení, plavky a pohodlné boty. Clothes, a swimsuit and comfortable shoes. A nezapomeň nabíječku. And don't forget your charger. Tu si vždycky kontroluju 2krát. I always check that twice. Máš pas? Do you have your passport? Jasně, je v batohu. Of course, it's in my backpack. Co palubní vstupenka? What about your boarding pass? Mám ji v telefonu. I have it on my phone. Kam vlastně letíš? Where are you flying anyway? Do Řecka. Už dlouho jsem tam chtěla jet. To Greece. I've wanted to go there for a long time. To bude určitě krásné. It'll be beautiful for sure. Doufám, že bude hezké počasí. I hope the weather will be nice. Podle předpovědi bude slunečno celý týden. According to the forecast, it'll be sunny all week. To zní skvěle. That sounds great. Máš už zamluvený hotel? Have you booked your hotel yet? Jo, je blízko pláže. Yeah, it's close to the beach. To je ideální. That's perfect. Chci každý den plavat v moři. I want to swim in the sea every day. A co jídlo? Na co se těšíš nejvíc? What about the food? What are you looking forward to the most? Určitě chci ochutnat místní jídlo. I definitely want to try the local food. Já bych jedl řecký salát každý den. I'd eat Greek salad every day. To bych asi zvládla taky. I could probably do that too. Budeš hodně fotit? Are you going to take lots of photos? Rozhodně. Chci zachytit každý krásný okamžik. Definitely. I want to capture every beautiful moment. A pošleš mi nějaké fotky? Will you send me some pictures? Jasně. Pošlu ti ty nejlepší. Of course. I'll send you the best ones. Už se těším, až mi o tom všechno povíš. I can't wait to hear all about it. Až se vrátím, zajdeme na kafe. When I get back, let's go for a coffee. Platí. A hlavně si tu dovolenou užij. Sounds good. Most importantly, enjoy your vacation. Díky. Už se nemůžu dočkat. Thanks. I can't wait.